Itálie je pověstná spoustou věcí. Jednou z nich je rychlost. A rychlý italský styl evokuje jediné jméno – Ferrari. Mají nejvyšší počet výher ve Formuli 1 v historii. Společnost ale narazila na retardér. Prodej zákazníkům je nestabilní. Jedna z nejznámějších značek na trhu s automobily se ocitla na rozcestí. Způsob, jakým zareagovala, je nesmírně riskantní. Někteří lidé si kladou otázku, jestli se firma nezbláznila. Ferrari FF to je naprostá svatokrádež. Čtyřmístné superauto s pohonem všech kol a s třetími dveřmi vzadu. Tohle, že je Ferrari? Megatovárny. Superauta. Pro mnoho automobilových nadšenců znamená Maranello v Itálii jen jediné. Ferrari. Musíte vyrazit na trať a musíte vyhrát. Pokud jde o vyhrávání, jsou Ferrari skutečně dobrá. Společnost Ferrari je jediná, která nevynechala jedinou sezónu Formule 1 od roku 1950, kdy tato soutěž začala. Ferrari vyhrálo 15 mistrovství jednotlivců a 16 mistrovství týmů. Už i pouhé jméno firmy je symbolem automobilové romantiky. Celá léta byla společnost slavná hlavně díky stavbě závodních vozů Formule 1. A jejich komerčních následovníků, dvoumístných sexy superaut. Dokážeme vám nabídnout skutečný sportovní pocit při řízení auta. Ferrari se ale musí přizpůsobit. Musíme pochopit vývoj zákazníka. Trh špičkových sportovních vozů začíná být přeplněný. Společnost proto potřebuje nový model. Toto je úplně nový druh vozu, protože myslíme na úplně nového zákazníka. Něco odvážného. Něco nápadného. Něco jiného. Velká novinka je v tom, jaký máme s produktem záměr. Odezva se představuje v roce 2011 na ženevském autosalonu. Dnes máme něco dokonce ještě důležitějšího než překvapení. FF je nesmírně důležitou a fantastickou výzvou. Raz, dva, tři, teď. Ferrari FF. Superauto, jaké nikde na cestách nepotkáte. Stroj, který vzbudí hodně rozporuplné názory. Všichni si myslíme, že ve Ferrari je zřejmě parta lidí, kteří si prostě řekli, je to šílené, pustíme se do toho. Konstrukce auta je výrazně odlišná. Pro společnost je to velká sázka. Puristé budou tvrdit, že to musí vypadat jako sportovní auto. Někteří lidé si kladou otázku, jestli se firma nezbláznila. Je to zatraceně rychlý a opravdu schopný vůz. Ve skutečnosti to vůbec není bláznivý nápad. Ferrari si ale myslí, že musí otřást trhem. Tohle je nový segment. Je to odpověď na to, že svět se mění. A na tuto změnu musí zareagovat. V posledních letech byl prodej velmi nestálý.
Lidé, kteří si mohou dovolit Ferrari, byli sice ovlivněni ekonomickou krizí méně. Ta se ale přesto postarala o to, aby prodej byl nepředvídatelný. Jsou to obchodníci. V určité chvíli se někdo pravděpodobně podíval na cílovou skupinu a zjistil, že majitelé Ferrari mají také auta se zadními dveřmi, nějaká SUV s rozumným sezením i vzadu. A řekli si, že tenhle trh nemusí přenechávat jiným. Historicky vzato nebyla tato značka nikdy v minulosti spojována s praktičností. Pokud však chtějí zůstat v popředí i teď, tak s tím musí začít. Časy se mění, proto jsme chtěli vůz, který by lépe odpovídal požadavkům našich klientů. Základním požadavkem bylo, aby mohli své Ferrari využívat co možná nejvíce. Je to začarovaný kruh. Značka je slavná díky vítězstvím v závodech Formule 1. A pak tuto svou technologii upravuje pro použití na silnicích. To ovšem stojí peníze. Dvousedadlových superaut ale musíte prodat aspoň jistý minimální počet, aby se to vyplatilo. FF je pokus, kterým říkají fajn, pokud chcete jezdit s Ferrari celý rok a potřebujete kufr a zadní sedadla, tak tady to máte. V automobilovém světě je FF klasické italské auto. Je to auto, které už na pohled okamžitě vyvolává emocionální reakci. Buď ho milujete, nebo nenávidíte. Ferrari FF je takzvaný shooting brake, což je pro dvoudvéřový kombík skutečně bizarní. Prapůvodně se v takto označovaných autech vozily po soukromých pozemcích lovecké společnosti. Je to staré a duchaplné pojmenování. A zároveň se tento pojem vyhýbá jakémukoliv možnému hanlivému spojení s kombíky. Vůz je koncipovaný pro 4 lidi. To znamená, že uvnitř musí být dost místa. A tím jsou dány i vnější obrysy auta. Tvar a styl jsou u Ferrari vším. Jak pro vozy, tak i pro samotnou továrnu. Za starými cihlovými zdmi se skrývá moderní komplex, kde na architektuře záleží stejně jako na automobilech. Továrna Ferrari je obrovský komplex bláznivě úžasných strojů, oplývající spoustou kapučína. Továrna se rozkládá na ploše přesahující 250 000 metrů čtverečních. Je tady slévárna, jsou tu obráběcí dílny, lakovna a linka finální montáže. A dokonce i větrný tunel. Je to místo se vzácnou historií i nejmodernější budoucností. Není to zrovna typická italská továrna, všechno je čisté a všichni dělají přesně to, co mají. Když si ale začnete všímat, s čím roboti manipulují a co přesně stavějí, pak to začne být něco zvláštního. Zvláštního, protože filozofie společnosti spojuje kvalitu svých vozů s kvalitou pracovního prostředí. Od roku 1997 společnost Ferrari investovala do nových továrních budov víc než 200 milionů eur. V této budově jsme dali velkou váhu takzvané formuli uomo, která staví člověka před všechno ostatní. Velký důraz klademe zejména na světlo, proto jsou tu velká okna. Stejně tak využíváme zeleň, abychom tu vytvořili co nejpříjemnější prostředí. Jen málo komu by se továrna Ferrari nelíbila. Někteří puristé by ovšem měli námitky ke vzhledu nového vozu FF, který se zde montuje. Zašli by i tak daleko, že by řekli, že značka zaprodala svou duši.
Těžko by ale bylo možné něco namítat proti výkonu FF. Nejvyšší rychlost je 335 km za hodinu. Rovnováha mezi rychlostí a stylem byla u všech superaut vždy tím největším rébusem. Byla tu spousta studií týkajících se vzhledu, aby se docílil co nejlepší kompromis pro vůz, který má být stále sportovní, protože se jedná o Ferrari, ale zároveň nemá být agresivní a v jistých situacích musí být i elegantní. Nejnápadnější a nejzřetelnější změnou je vzhled vozu. Není ale nejrevolučnější. Od roku 1971, co ve Ferrari pracuju, tady nepadla jediná zmínka o tom, že bychom měli dělat pohon všech kol. To je úplně revoluční myšlenka. Pohon všech kol je něčím, co si nikdo ve Ferrari nikdy ani nepředstavoval. Pohon všech 4 kol znamená, že můžete auto používat v dešti a možná i ve sněhu. Normálně by ovšem nikoho ani nenapadlo, aby za takových podmínek sedl právě do Ferrari. Společnost Ferrari až dosud nic podobného nevyráběla. Náš první pohon všech kol, ale je to Ferrari. To musí být zárukou, že si jízdu budete skutečně užívat. Největší slabinou mohl být právě nedostatek zkušeností Ferrari s pohonem všech kol. Nakonec ale právě tento pohon dokázali proměnit v silnou stránku vozu. Opustili zavedené konvence a vzali na sebe další riziko. Tohle je nové, originální řešení pro vozy s pohonem všech kol. FF představuje obrovský průlom právě díky svému jedinečnému systému pohonu 4 kol. Nic podobného nenajdete u žádného jiného auta na světě. Společnost vychází ze stejného principu jako u Formule 1. Lehčí je rychlejší. A aplikuje ho na systém pohonu všech kol. Jaký je problém běžného auta s pohonem všech 4 kol? Nejvážnějším problémem je hmotnost. Hmotnost je nepřítelem všech superaut. Ještě větším nepřítelem je pak pro superauto s pohonem všech 4 kol. Pohon všech kol je ta nejhorší věc, kterou můžete pro hmotnost auta udělat. Do celého auta přidáváte diferenciály, hnací hřídele a další věci. U běžného vozu s pohonem všech kol předává motor výkon do středového diferenciálu. Středový diferenciál rozvádí energii do 2 směrů pomocí 2 hnacích hřídelů. Řešení, se kterým přišlo Ferrari, je zdánlivě jednoduché. Žádný středový diferenciál nebude. Místo něj používá 2 různé převodovky a jen jediný hnací hřídel. Technicky je to sice složité, ale výsledek stojí za to. Vůz FF je rychlý. Velmi rychlý. Jeho maximální rychlost je 335 km za hodinu. Jeden revoluční vynález Ferrari umožnil, aby zcela radikálně přehodnotili pohon všech 4 kol. Počítač. Překvapením je, že vzadu má 7stupňovou a vpředu 2stupňovou automatickou převodovku. O spojky se stará počítač. Ten zajišťuje, aby všechno dohromady hladce fungovalo. Jako řidič ani nevíte, co se právě děje, prostě to funguje. Počítače vyvinul tým Formule 1. Jako vždy děláme ve Ferrari něco nového. Nové věci jsou naší DNA. A taky máme silné vazby na minulost. Je to přímé a bezprostřední spojení mezi Formulí 1 a vozem FF. Máme 3 významné oblasti, ve kterých s Formulí 1 pracujeme. Jsou to motor, aerodynamika a elektronika. Zatímco vývoj auta trvá skoro 3 roky, zajistit správnou funkčnost elektroniky trvá téměř 6 let.
S lidmi z Formule 1 jsme vyvinuli mnoho různých algoritmů. Výsledkem jsou rozmanité nové elektronické systémy. S využitím algoritmů vytvořených závodním týmem se všechny tyto systémy chovají jako jeden a jsou integrovány do jediného počítačového systému. Všechny řídící subsystémy jsou integrované dohromady. To nám umožnilo celé auto optimalizovat. Motor je rovněž řízený počítačem. Chtěl bych začít motorem, protože ten je určitě nejdůležitější částí auta. Tohle je úplně nový 12válec o výkonu 660 koní. Nejvýraznějším rysem značky je špičkový výkon. Teprve těsně za ním následuje vydělávání peněz. Značku Ferrari vlastní Fiat. Má z ní nejvyšší zisky ze všech značek, které tento automobilový koncern vlastní. Zisky jsou tak vysoké, že společnost s logem vzpínajícího se koně je oceňována přibližně na 3 miliardy eur. Analytici tipují, že celá skupina Fiat má hodnotu dosahující 8 miliard eur. Pokud bude nový vůz FF úspěšný, zisky Ferrari se ještě zvýší. Je to gentleman světa superaut. Když si sednete dovnitř, vnímáte příjemné a uspořádané prostředí, jede se s ním jako ve snu. Vtipné je, že tady máme auto, které se na dráze dokáže vyrovnat Ferrari 458 Italia, ale když ho řídíte ve městě, tak stejně dobře byste mohli sedět i v nějakém Lexusu. Během několika posledních let továrna Ferrari vyráběla 6100 až 7100 vozů ročně. Výroba typu FF by mohla tento počet zvýšit o 15%. Tady v Maranellu máme všechny potřebné provozy, ve kterých stavíme naše Ferrari. Začínáme od motorů, ty se montují támhle naproti. Práce na motoru však nezačíná nářadím, nýbrž tavením kovu. Když si představíte slévárnu, máte před očima nejspíš nějaké tmavé, špinavé místo, kde odevšud šlehají plameny. U Ferrari byste byli překvapeni. Tahle slévárna je čistá, dobře osvětlená budova, která působí spíš vědeckým než průmyslovým dojmem. Motor vozu FF je z lehké hliníkové slitiny. Tady tavíme ingoty hliníku. Teplota uvnitř pece dosahuje zhruba 800 stupňů Celsia. Naplní obrovský kotel. Odeberou vzorky roztaveného hliníku, aby měli jistotu, že je dodrženo přesné chemické složení. Pak roztavený kov nalijí do druhé pece, kde se zahřeje ještě víc. Pro kompletní naplnění této pece potřebujeme 800 až 900 kg hliníku. Na výrobu jednoho motoru je třeba asi 75 kg roztaveného hliníku. My tavíme zhruba 900 kg hliníku, což představuje 12 motorů FF. Je na čase nalít roztavený hliník do forem, aby tak vznikly základní díly bloků motorů. Hliník se ochlazuje, ale jeho teplota je stále velmi důležitá.
Na teplotě nesmírně záleží. Uvnitř formy má být zhruba 300 stupňů. Je to důležité, protože teplota formy velmi významně ovlivňuje mechanické vlastnosti motoru. Pro výrobu motorů se používají dva druhy forem. Jedny jsou vyrobené z oceli a mohou být používány opakovaně. Ocel umožňuje velmi přesné sledování teplot. Aby měl motor dobré mechanické vlastnosti, je velmi důležité po odlití teplotu hliníku rychle snížit. Jiné typy forem jsou zhotovené z písku. Uvnitř slévárny máme taky oddělení, kde připravujeme písková jádra. Ta jsou velmi důležitá, protože vytvářejí všechny dutiny uvnitř motorů. Bez jader by se v ocelové formě odlil jen obrovský kus hliníku. Tady vidíme všechny otvory uvnitř hlavy válců. Tento kus se pak umístí do trvalé formy. Forma se zavře a dovnitř formy nalijeme roztavený hliník. Dokonce i druh písku, který používají, je zvláštní. V této fázi je nejdůležitější kvalita písku, protože v písku jsou i pryskyřice a ty můžou uvnitř formy vytvářet kazy. Můžou vzniknout například plynové bubliny nebo jiné kazy. Tohle není žádná procházka růžovým sadem. Forma se otočí a znovu FF těží z toho, co se tady naučili od závodního týmu Formule 1. Jde o stejný proces jako u Formule 1. Vlastně tady máme i malé oddělení, kde se odlévají jen díly na Formuli 1. Je tady kontrolní stanoviště, kde každou hotovou formu přeměřují. Kontrolor prohlíží všechny otvory, aby zjistil, jestli tam nejsou nějaké vady. Pozoruhodné jsou tolerance, s jakými zde pracují. Maximální povolená odchylka je 0,5 milimetru. A co nemohou zkontrolovat očima, kontrolují rentgenem. Toto je první z několika kontrol, kterými součástky FF projdou. Začíná totiž výroba radikálně nové větve této značky. Nic proto nenechávají náhodě. Je zde celá budova určená k obrábění hrubých odlitků ze slévárny. Tady vznikají nové díly motorů. V této budově se obrábějí hlavy válců, bloky motorů a klikové hřídele. Klikový hřídel, kterým otáčejí písty, je páteří motoru V12. Výrobně je to jedna z nejnáročnějších částí. Výroba jednoho klikového hřídele trvá 35 dní. Po dodání surového odlitku ze slévárny se hřídel obrábí. Při obrábění klikového hřídele se odstraní asi 50% materiálu původního odlitku. Následuje tepelné zpracování. Další broušení se provádí ručně ještě před finálními úpravami.
Jako za starých časů, kdy dělníci brousili a leštili díly motorů ručně. Roboty ale také mají co dělat. Je tu spousta robotů. Vypadá to skoro romanticky. Jsou tu ale i lidé. Spolu s roboty vytvářejí umění. Robotické umění s literárním nádechem. Tohle je jedno ze 2 stanovišť robotů, kde do hlav válců vkládáme sedla ventilů. Tady na tomto místě jsme roboty pojmenovali Romeo a Julie, protože jeden z nich podává sedla ventilů druhému, než je vloží do hlavy. Shakespeareovi se jistě ani nesnilo o tom, jak chladná může být láska. Romeo s Julií ochlazují ventilová sedla na minus 126 stupňů Celsia pomocí tekutého dusíku. Když se hlavy motoru opět ohřejí na normální teplotu, sedla v nich už pevně drží. Vypadá to, že za srdce supervýkonných motorů se platí slušná cena. Nyní je ve Ferrari vše připraveno pro montáž nejslavnějšího motoru V12 na světě. Jsme v montážní dílně motorů. Už jsme byli ve slévárně a v obráběčské dílně. Teď jsme na místě, kde se obrobené odlitky a kované díly smontují dohromady. Tohle je linka 12 válců. Nový motor staví od začátku až do konce jediný člověk. Bude mu to trvat 5 dní. 5 dní na vytvoření mistrovského kusu o výkonu 660 koní, převzatého přímo ze závodní Formule 1. Jako vzor pro použité materiály motoru nám slouží Formule 1. Používáme stejnou metodiku i při zvyšování výkonu a při vývoji všech dílů motoru. Začíná se upevněním bloku motoru na speciální vozík. Kontrolují se písty. K motoru se přináší klikový hřídel. Díly se pečlivě olejují. Velice pomalu vklouzne dovnitř každý z 12 pístů. Těsnění. Montují se hlavy válců. Dovnitř se vloží klikový hřídel a velice pečlivě se dotáhnou šrouby. A nakonec výfukové potrubí. Další motor V12 je připraven k odeslání na finální montáž do vozu. Za chvíli se zrodí další revolučně tvarované Ferrari FF. Nejdřív je však zapotřebí nová karosérie. Ta je vyrobena z 23 druhů různých kovů. Ve světě, kde se pro snížení hmotnosti řady exotických vozů používají kompozity z uhlíkových vláken a další podobné materiály, Ferrari používá hliník. Je to dědictví z minulých dob, kdy se pro výrobu vozů Formule 1 používaly výlučně hliníkové karosérie. FF je výsledkem studia hliníkových slitin.
které mají ušetřit co možná největší procento hmotnosti auta. Pro každou část vozu používáme tu správnou slitinu. Karosérie vozu FF se vyrábějí v odděleném závodě Ferrari ve Scaglieti, vzdáleném asi 18 kilometrů od Maranella. Je to jediná část výrobního procesu, která se neodehrává uvnitř továrního komplexu. Možná je ale tou nejvíc uměleckou částí. Práce s hliníkem je umění. Udělat z něj karoserii je jako vytvořit sochu. Sochu, která kousek po kousku roste tak, jak ji tu svařují dohromady. Tady ve Scaglieti zhotovujeme všechny karosérie od prvních prototypů až po ty sériové. Šedesát % karosérie tu sestavují ručně. Práce s hliníkem je mnohem náročnější než práce s ocelí. Ferrari si hliník ale vybralo, protože je lehčí a pevnější. Potřeba kombinace nízké hmotnosti a vysoké pevnosti vedla inženýry Ferrari k tomu, že potřebují 23 různých materiálů. 23 je velké číslo, ale je možné, že v budoucnosti se ještě zvýší. Každá část vozu musí být konstruovaná tak, aby se ušetřilo co možná nejvíc hmotnosti. Nejdřív umístí na linku hliníkový prostorový rám. Přidají se hlavní díly, jako zadní blatníky a střecha. V polovině procesu výroby se kontroluje kvalita. Tady 5osé měřící zařízení kontroluje odchylky a přesnost montáže. Zavěsí se boční dveře, přidají se charakteristické zadní zvedací dveře, přední blatníky a nakonec kapota. Následná prohlídka má potvrdit, že všechno dokonale pasuje. A to ještě předtím, než karosérie projde další kontrolou kvality. Tentokrát pomáhají vyhledat všechny nedostatky plechových dílů speciální lampy. Nyní zamíří dokončená karosérie FF do Maranella. Až do této chvíle jsou všechny karosérie stejné. To se ale změní uvnitř místnosti, kterou má možnost spatřit jen velice málo lidí.
Pokud patříte mezi ty šťastné, kteří si mohou dovolit takovýto luxusní supervůz, tak tady si můžete vybrat své vlastní čalounění a další doplňky. V současnosti má 99% vozů Ferrari nejméně jeden prvek, který si zvolili jejich majitelé. Jsou to lidé, kteří si chtějí svůj nový vůz nějak přizpůsobit. Tady jsme ve velmi osobitém a zvláštním ateliéru. Sem přicházejí jen klienti, kteří mají zájem o věci šité na míru. Zákazníci, kteří si přejí, aby se jejich vůz FF něčím lišil od těch obyčejných, standardních FF za 233 000 eur. Tak například jsme na strop, který jinak bývá z nějakého běžného materiálu, dávali kašmír. Když se dotknete kašmíru, máte úplně jiný, bohatší pocit. Kašmír je u vozů FF jen jedním z mnoha možných vylepšení. V průměru naši zákazníci platí za vylepšení vozu FF 58 250 eur. Pro kufr FF jsme chtěli vytvořit něco úplně odlišného. Tohle je velmi zajímavý povrch, protože s věkem se jeho barva mění. Rádi experimentujeme, musíme ale přitom mít na paměti, že tyto materiály budou v autě. Mohou experimentovat, ale protože jde o Ferrari, je to možné jen do určité míry. Zákazník, který sem přijde a chce auto na zakázku, dostane vždy osobního designéra. Ten zná pravidla, která musíme v rámci značky respektovat. V této místnosti by se tedy zcela jistě nezrodilo třeba růžové Ferrari. Takže růžová nebude. Jednou z nejoblíbenějších barev je však stejná červená, kterou se lakují všechny závodní vozy Ferrari Formule 1. Klasická červená Ferrari a všechny ostatní barvy, které nabízejí, se stříkají tady, v lakovně v Maranellu. Tady jsme v první hlavní části tohoto procesu. Mytí a čištění karosérie. Auto ponoří do chemikálií, které mají zabránit korozi. Úkolem lakování je záruka, že k žádné korozi nedojde. Dalším krokem po kataforéze je nanesení plniče. Nakonec Ferrari dostane 4 vrstvy laku. Až pak je vůz dokončený. Kataforéza, plnič, vrstva barevného laku a nakonec vrstva bezbarvého laku. Je to proces, který se nedá uspěchat. Na celkové nalakování vozu FF potřebujeme 2,5 dne. S docela tenkou vrstvou laku je spousta práce. Tloušťka laku je 200 mikrometrů. – 200 mikrometrů je tloušťka 2 listů papíru. Konečná kontrola je pro nás velmi důležitá, protože jde o manuální a vizuální činnost. Lidi mají zkušenosti s odhalováním nedokonalosti povrchu laku jen tím, že se dívají na odraz světla. Tady po kontrole kvality karosérie proces končí. Odstraníme všechny nedokonalosti a pak předáme vůz na montážní linku. Čerstvě nalakovaný vůz FF teď zamíří na linku finální montáže. Finální montážní linka je pro budoucnost Ferrari klíčová. Je stavěný pro led a sníh. Prošel žárem i plameny. Je zatraceně rychlý. A způsobil úplnou proměnu značky.
Z FF však bude skutečné Ferrari teprve poté, až dorazí na první stanoviště linky finální montáže. Tady ruce jediného člověka připevní logo, které symbolizuje mnohem víc než pouhou rychlost. Je to logo, jehož význam a také odkaz Formule 1 se vedení Ferrari rozhodlo dát v sázku, když představili vůz FF. Vůz, který vypadá jinak než jakékoliv jiné současné Ferrari. A přitom je postavený ve velmi podobném stylu. Středobodem naší pozornosti je vždy celková kvalita vozu. Možná je to až posedlost a nezáleží na tom, jestli právě montujeme podvozek nebo třeba karosérii. Začíná se u laserové řezačky. Tohle je laserová řezačka. Pomáhá nám vybírat ty nejlepší části kůže, protože v našich interiérech se může použít jen ta nejlepší kůže. Kusy kůže se pak posílají na 2 přípravná pracoviště hned vedle hlavní montážní linky. Montuje se Monstrum, procesorová jednotka odvozená z Formule 1, která propojuje dohromady všechny subsystémy. Teď je na čase začít s palubními deskami. Každý den vyrobí Ferrari pouhých 6 kusů vozu FF. Na tomhle místě sestavujeme pohonný agregát. Spojíme motor a převodovku. Pak se tohle celé vsadí do auta. Je srdce auta. Srdce o výkonu 660 koní, inspirované srdcem, které tluče ještě rychleji na závodní trati. Instalace motoru trvá necelé 2 minuty. Se srdcem a znakem je vůz FF už téměř hotovým závodním strojem Ferrari. Ještě ale ne tak docela. Ještě potřebuje pár dílů, aby se mohl skutečně honosit jménem Ferrari. Montují další kus technologie ověřené na závodní trati. Brzdové kotouče s uhlíkem vystužené keramiky. Pak chladič, reflektory a pneumatiky. Montáž volantu je něco výjimečného. Protože právě tady se programuje procesorová jednotka podle toho, jaké je místo určení konkrétního vozu FF. Je to jako první zapnutí počítače u vás doma. Zeptá se vás, ze které jste země, v jakém jste časovém pásmu, který jazyk si zvolíte. Teď už každý vůz FF ví, jestli má zobrazovat kilometry nebo míle za hodinu a litry nebo galony. Nakonec se přimontují hotové dveře, nainstalují sedadla a vykoná se konečná kontrola kvality. Zrodil se nový vůz Ferrari FF. Jestli k tomu ale vůbec mělo dojít, je podle některých kritiků stále diskutabilní. Z hlediska inovace je to určitě velký krok. Ale pokud jde o charakteristickou podobu a tak dál, není to to, co jsme tu měli až dosud. Je to první Ferrari do každého počasí. S pohonem všech kol. Jel jsem s ním ve sněhu, řídil jsem ho vysoko v horách. Je možné, že si lidi, až pojedou lyžovat, stejně vemou své SUVčko, ale právě tak můžete do garáže, kde máte své SUV, vjet i z FF. Nyní záleží na trhu, aby rozhodl, jestli Ferrari dokázalo něco doposud nepředstavitelného, nebo je to jen další logický krok v 50letém dědictví závodů Formule 1.
Jiné Ferrari pro jiné feraristy. Pro jiné zákazníky. To je nová filozofie Ferrari.